Dneska si zahrajeme hru Guts and Glory, hru, kterou jsme hráli v dřívejší době a strašně mi chyběla, tak jsem se rozhodl, že si ji po dlouhý době vyzkoušíme zase. Tak jo, jdeme na to. Tohle to vypadá jako taková ta super známá hra, kde musíme přejít silnici a nenechat se ničím srazit. Tohle to nebude easy. Ne, ne. Už jsme byli skoro na konci. Tohle to nebude vůbec jednoduchý, podle mě. Redukce rychlost a doufat, že nám to jako zrovna vyjde, protože nic lepšího nám tady nezbývá. Ne, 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 ne. Tohle nebude vůbec jednoduchý a bude to chtít spoustu pokusů. Spoustu! Vynikající. Tady nemá cenu čekat, protože tam, jak se jednou podle mě zastavíme, tak jsme úplně v háji. Jako můžeme jít na šikmo, aby jsme... Nemůžeme, protože do nás tady narazí. Jo. Okej. 233 metrů nikdy nevypadalo jako větší vzdálenost. Sorry, týpku, ne. Ne. Vydrž. Yes, ztratili jsme dětskou sedačku. Ale jedem. Ne. Jedem dál. No, tak tohle to bude trochu peklo. OK, začal bych na začátku a jako šel bych fakt pomalou cestou. Takže až to tady vynoří, tak bych vyjel. Teď bych popel klidně jako dál. Jo. Tady bych popojel. Jo, a teď potřebujem se znova nalodit. Sem. Jo. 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 Dobrý, jsme v klidu. Proč mám pocit, že tady nejsou checkpointy a budu to muset dát prostě na jeden pokus? Co se děje tady? Tady jsou koule, které se akorát otáčejí. To bychom mohli jako projet asi, eventuálně. Tady když pojedeme uprostřed, tak se nám nic nestane, ne? Ne, dobrý, nestane. Jsme v klidu, yes! Aha, to byl teprve checkpoint, ale to znamená, že jdeme od checkpointu a ne ze začátku. To je minimálně jako dobrá zpráva, dobrý start. Ok, pojď. Ty krásno, jsme byli takovej kousek. Ale bojím se, že to byl zase jenom checkpoint. Jasně. Tohle se nám prostě musí vyjít jako na náhodu, tady není jiná možnost, se bojím. Pojď, dobrý. Náhoda, ale počítá se to. Ty krásno, tady ty hry jsme se taky nahráli, jakože v té době, kdy jsem to hrál, tak si pamatuju ty levely, tady jsou i různý customový, který nejsou vůbec jednoduchý. A pokud vás tahle hra bude bavit, tenhle ten vhled do staré hry, kterou jsme dřív hráli, tak samozřejmě můžeme vyzkoušet nějaký komunitní level, který bude sranda, každopádně první challenge je hotová, týpek se raduje, doufám, že nás ne... Ne, dobrý! Dokázali jsme to! Skóre je minuta 57, jsme na 21. tisíci místě! Kdo je za dlouho? Jestli je první troll za 0 vteřin, to bude asi hack. Druhý troll za 28 vteřin. Maniak, absolutní maniak. Já se jdu vysprkat, protože... Alergie! UFO Funny Fog Laser Cats! Tahle challenge je prostě divná. Používej boost těsně před tím, než chytrá bomba exploduje. Cože? Jaký boost? Jak použiju boost? OK, dobře, přišli jsme znova o náš náklad. Přežijeme to znovu, nebo tentokrát už to bude bolet i nás? To je ta otázka. Dobrý, přežili jsme to. Dobře, ne! Tohle to možná bude trošku bolest, ale líbí se mi prostě ten název, že to je prostě jako ridiculous challenge. Myslím, že jsme si uřízli nohu, ale dokážeme fungovat i bez ní.
chytrý bomby jsou lehce otravný, ale jaký boost bysme měli používat? Protože já jsem nevěděl, že na kole můžem nějaký boost vůbec používat. Jasně, tady nesmíme se zachytit o kotvy. Ne, co se to děje? Co to bylo za gravitační pole divný? A to je cíl nebo checkpoint? Jo, checkpoint, to nám teprve. Prosím, nebouchni moc. Dobrý, useklo nám to ruku, ale pořád jdeme. Pořád pokračujem. Proboha, co se děje tady a jak to mám projet? Dobrý, asi. Ne, špatný. Aha, to nebyl laser, co by nás... Chtěl jsem říct, to by nebyl laser, co by nás zabil. Ale to je laser, co by nás zabil. Kde to mám projet? Jo, ne, tudy ne. Tudy ne, tohle je laser, co nás rozhodně zabije. Jako tady jsme se dostali celkem daleko, takže když bychom tady zatočili a pak jeli sem. Jo, to je dobrý, to funguje. Ok, lasery, co se nás snaží rozsekat. Tady bych prostě jel a doufal. Jediná šance, kterou můžeme mít. Pojď. To zelený je taky laser, to jsem nevěděl. Jo, chápu, ale tady už známe cestu, stačí je doleva a tady zatočit a ono to nějakým způsobem bude fungovat. OK. Tady to je jenom o timingu, tady prostě stačí, tady nemá cenu brzy. Teď nás to rozseká, co? Jo, trošku nás to seklo. Nic vážného, ale tady musíme jít teda pomalu, aby jsme jako... A tady musíme jít naopak rychle. Dobrý, to jsme dali. Co děje tady? Aha, už vím, co se tady děje. Naštěstí je tady checkpoint. Wow. Tady se prostě musíme zastavit v momentě, kdy nám to řekne stůj. Dobrý, tady. Ono to je pokaždý jiný, nebo? Ale my žijem, Jak? Teď jsme v pohodě. Jo, mění se to, asi to má nějaký pattern, ale dokázali jsme ho projít a došli jsme do cíle. Druhá challenge splněná. A Sasquatch. Slip and slide your way through challenge of snow, ice and poo. Jo, takže prostě se musíme proklouzat skrz sníh, led a výkaly. Zvláštní mapa. Ježišmarja, no tak tohle to je... Ale už teď cítím tu bolest. Už teď ji cítím. Už teď chápu, o čem to je. Budou ty koule prostě padat do nekonečna, nebo když počkám, tak zmizí. Aha. Asi když bych počkal, tak by zmizeli. A nebo se možná teď respavnou a rozsekají nás. I to je možný samozřejmě. Mini. Led. Výkaly. Au. Sekačky. Ne. Tak dobře jsme to měli rozjetý. Aha, tady jsou checkpointy, no tak to je jednoduchý, to je v pohodě. Je. On moc pak už jakoby nechce jezdit, když má tu useklou ruku. Já mám pocit, že by to mělo jít stejně, i když má tu nohu useklou, teda ne ruku. Ale to zjistíme. Okay, vyjde nám to. Pojď, skoč, dobrý, vyšlo nám to. Teď nám to bohužel vyjde taky, ale blbě. Já jsem to cítil, ale tam s tím nic neuděláme. To je prostě ten timing, nám tam musí vyjít, jinak jsme v háji. Absolutně v háji. Tak pojď. Proč tady jsou ty prdící zvuky? Dobrý. Tak pojď. Teď to stihnem. Tady to taky stihnem. Tady to blbě. Yes, dobrý. Jsme tam, dostali jsme se přes další pasáž, nechat se rozjet cirkulárkou sledem, to by taky byla jakoby dobrá věc. Dobrý, driftujem, ale držíme se. Pojď. Nice. Ne, já jsem měl doleva, aby nám to vyšlo líp, sakra. Tam jsem mohl zastavit, tady se bohužel už zastavit nemohl. Nevadí, tenhle nebyla až tak těžká pasáž, to zvládnem. Tohle jste v klidu. Tohle pro nás není žádná výzva. Ne, to jedu rychle.
Jedem. Zaspo nás střílí. Ne. Dělej. Tady po nás furt střílí, ale tady to nás nadneslo, tak jsme to přežili. A nenechat se rozsekat, teď nás to totálně rozseká. Tak mám ty hnědý kalhoty ještě k tomu, vynikající práce. Jo. V klidu. To nebylo tak v klidu. Co když to vezmeme celý prostě jako zprava? Že pojedem tudy. Ne, to není dobrý nápad, prostě jedem středem. Tak pojď. Když nám to vyjde? Ne, to nám neřekl bych, že nám to úplně vyšlo. Tam musím vychytat, kdy prostě ta část přede mnou bude rovně. A já dám jenom plnej a projedu to. Prostě teď. Jo, přesně takhle jsem to musel vychytat, to je to, o čem mluvím. Tady cíl? Wow. Jo, asi jo, ale ne. To jsou stěny s hřebíkama? Jo, to vypadá jako, že to jsou stěny s hřebíkama. Aha, tady už je checkpoint. Takovýhle jednoduchý a primitivní checkpoint. A je tohle před náma cíl? Vidím to správně? To vypadá jako cíl. Je to tak, fantastical! Máme za sebou třetí challenge. Jsme jenom na 2000 místě, to je krásný. OK, tohle by mělo být jednoduchý. Stačí, aby jsme závodili skrz pouštní cesty v Austrálii, ale máme si dát pozor na klokany. Proč by si měl dát pozor na klokany? Co nám můžou klokani udělat? Vzali jsme si El Toro. A je! Aha! Už chápu. Oni nás totiž pronásledujou. Nějaký týpečci. Oni nás pronásledou nějaký týpeci, co po nás střílej. Který nám budou asi znepříjemňovat naší cestu. Jasně, a my budeme muset prostě jezdit po různých checkpointech. Hádám, že prostě musíme přežít. Nesmíme narazit. Nesmíme se vysekat. Dobrý, omlouvám se. Odvážíme všechny uprchlíky prostě přes radice a jde po nás pobřežní hlídka. Wow. To jsme se moc netrefili. Jej. Ne. Nejí vás nějak hodně, hoši. OK, tohle se mi přestává líbit. Hoši, já jsem s tím jakoby v pohodě, ale potřebuju, aby prostě jsme tady v tom měli nějaký řád, jo? Je vás moc, prostě. Ten závod musí být trochu fair. Líbí se nám, že vlevo nám to mezi tím prostě počítá, jak moc velký jump jsme dali. Teď nám to napsal, že jsme dali třeba 15 metrovej. Super. To je přesně ta věc, kterou se potřeboval k životu vědět. Ale on se je jednoduchý. Vypadá to, že jsme to zvládli. Yes! Ukázali jsme to, novej rekord. Jsme teda na tom dost špatně, protože top 10 je za 46 vteřin. To bychom jako mohli zvládnout, když bychom se snažili, ale zas tak zajímavá mapa to nebyla. Enwing Orange! OK. Dobře, tohle je fakt creepy. Hey Apple. Tohle je prostě tak 2006 věc YouTubeová, že to není ani možný. Co se stalo vůbec s otravným pomerančem? Jakoby funguje pořád, nebo... Nebo už ne? To je to, co mě zajímalo. Dobrý, jedem. Skill test. Klasický skill test. Wow. Chyce. Chyce. Dobrý. Ne. Aha, to bylo správně. Nevím. Asi jo, to nás mělo dát dozadu. Jasně. Já bych se potřeboval naklonit jako dopředu, abych se srovnal. Děkuji. Jo, a teď to tady skočíme. Hustý. Dobrá mapa. Teď nás sekne ten nůžel. Ne, nesekne, dobrý. Můj odhad byl špatný. Vypadá jako pěkná mapa, máme i dobrý čas. Co dělají tady ty pomeranče? Oni se budou propadat, některý z nich, co? Myslím, že se některý z nich budou propadat. A oni tam budou zůstávat, takže my nezjistíme, který se propadají. Super, to je moc hezký. Dobrý, takže když pojedu takhle a
Ne, to se taky propadá, jasně. Ale dva tady můžu dopředu. Můžu sem. Ne, ne. Můžu jet až za ten pomeranč a ten na ten zelený. Ten se nepropadá, ale nestihnu tam dojet. Takže musíme tady, takhle. Uvažuji, jestli má cenu to zkoušet jako YOLO, anebo ne. Podle mě ty, propadají se i ty, kde jsou ty hlavy těch pomerančů, nebo ne? Tohle je hrozný, tohle je zlý. Dobrý, takže rovně, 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 doleva, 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 ne. On se takový Fall Guys, no, rovně, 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 doleva, doleva, tady ta zelená by měla držet, jo, ta drží. OK, takže jdeme rovně, rovně, takhle, sem na zelenou, tahle zelená drží, ne, tahle se zelená nedrží. Takže, takže, takhle, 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 k pomeranči, snažil se nám ty pomeranče celou dobu ukázat cestu a my jsme byli jenom hloupí, je to dost možný, že to tak bylo. Tady stačí jet rovně a nerozseká nás to, ne? Stačí být. Ne, musíme mít dobrý timing. Nebo dobrý štěstí. Dobrý, teď nás to sekne, co? Ne, nesekne, dobrý. Měl jsme štěstí anebo dobrý timing, jedno z toho. Myslím si, že tady v té hře to je možná jakoby oboje. Kombinace. To je dobrý skill test. Ne, po nás hází pomeranče. Už po nás hází pomeranče. On se brbole, co? Jo, a tady do toho nemůžeme narazit, protože prostě nám to vadí, je to dřevotříská a rozseká nás to. A zároveň pomeranč tu dřevotřísku rozsekat může. Super. Patrně, budeme dávat pozor prostě. Musíme dávat pozor a musíme být rychlí. Musíme být rychlí a musíme doufat, že nás ten pomeranč nerozseká dřív, než my rozsekáme jeho. Dobrý je, že nám to tady trošičku usnadňuje cestu, a nebo taky ne, nebo taky ne. Třeba vidět, nevidím, jsem trošku zaseklej, můžu prosím jet, no dobrý, děkuju, děkuju, to jsem přesně potřeboval, to jsem přesně potřeboval, děkuju moc, díky, díky, tak rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč, nenechat se rozsekat, boost, nějak nás to táhne doprava, podle mě máme trošku jakoby osmičku udělanou, takzvaně, ale ani to nám nezabránilo v tom dostat se do cíle. Já už jsem tam viděl tu jedničku, jsem se vzpědal nějaký dobrý čas, ale to bude zase 34 vteřin. 34 vteřin, tak to vidíte. Tak jo, tohle bylo Guts and Glory, díky vám, že jste koukali, pokud vás to bavilo, hoďte like na tohle video a uvidíme se zase příště u nějaký další starý pecky. Čau! We'll be right back.